První pravidlo game designu říká, že game designer nedělá hru pro sebe, ale pro ostatní. No, já jsem to u téhle hry, u deskovky Italské války, trochu porušil, protože jsem tu hru udělal fakt tak, aby mě bavila. A když jsem udělal ten první prototyp, tak jsem prostě neustále tu hru pařil dokola. Fakt jsem byl zavřený a pořád jsem ji hrál znovu a znovu, protože mě prostě strašně bavila. Když jsem mi potom hrál s dalšíma lidma, tak jejich reakce byly taky poměrně nadšené, takže já věřím, že to moje nadšení a ten zápal proto se do toho vepsal a ta hra je opravdu dobrá. Každopádně na to, aby ty moje stovky hodin, které jsem tomu věnoval, a dalších více než 100 hodin testování nepřišly vniveč, tak je potřeba, aby se podařilo v kampani na Doniu vybrat aspoň ten první milník, který zajistí, že ta hra vyjde aspoň v nějakém tom menším nákladu. Takže pokud chcete hru od nezávislého českého autora, do které dal prostě srdce, mozek, duši, všecko, tak prosím přispějte na Doniu a kupte si tam jakoby v předprodeji tuhletu hru. Já věřím, že nebudete litovat. Díky.